Zdravím hráče hry Dark Orbit. Začínající hráče, kteří budou teprve začínat hrát a neví jak na to. V tomto videu si ukážeme pár triků a vychytávek a menších rad, co vám poradím z vlastní zkušenosti. Tento server je CZ3, samozřejmě nehrají z osobních důvodů. Klikneme si na tuto ikonku, to je server. Otevřeme si Evropa Západ a rozklikneme si Velká Británie 1. Na chvilku čekáme. Jelikož jsem si tam ten účet už udělal, tak vám vyběhnou tři firmy. MMO, AIDS a VRU. Můžete si vybrat, jakou chcete firmu. Je to jenom na vás. V tomto videu si popíšeme základní údaje, co je třeba hangár, obchod a tak dále a tak dále. Takže hangár. V hangáru si můžete, celkově můžete mít 10 hangárů. V každém hangáru můžete mít jakou chcete loď. Lodě buď si koupíte za uridium nebo za kredity, které vydražíte v aukci. Tímhletím koupíte hangár na výjede na víc. Tohle je vybavení. Zatím vidíte, že žádnou výbavu celkově nemám, protože jsem teprve začínám teprve hrát. Po několika dnech, či týdnech, měsícech se to samozřejmě změní. Tu si měníte konfigurace, tu vyresetujete celé. Každou konfiguraci, to jsme na první a i druhou. Tady budete mít výbavu, co jsou třeba lasery, štíty a tak dále. Tady budete mít drony, což jsou letouny. Letouny se skladají, můžete mít 8 flexů, které mají jeden slot. Pak je Iris, těch můžete mít 8, které vydražíte v aukci za pár milionů kreditů. A pak je Apis a Zeus. Viděli, jak jste sami viděli na začátku, Zeus je právě dneska akce. A zde si časem koupíte peta v obchodě. V inventáři najdete všechno. Munice. Drony, to znamená Herkulesy, Havoky, nebo jakékoliv různé designy na letouny. Extra, to znamená CPU. Generátory jsou štíty pohony. Moduly k bitevním stanicím. Pet věci, to jsou třeba protokoly, kamikaze a tak dále. Materiál například Seprom, Promerium, Endurium a jiné. A zbraně. Laser dvojky, laser trojky, laser čtverky například. Popojedeme dál. Klan. Pokud chcete ve hře mít nějaké... Pokud byste se rozmysleli, že... bude vás hodně, můžete si založit svůj vlastní klan. Já klan... tady je. Že se přidáte, založíte a firma. Znáte si, jaké chcete jméno a tak, klanu. Tady je firma, tady vidíte náhled každé firmy. Kolik čeho mají. Samozřejmě každý přestup vás stojí vás 5000 uridia a 50% bodu, 50% čtí, když přejdete k jiné firmě. My nebudeme samozřejmě zakládat klan, my se přidáme ke klanu. Tak, našel jsem svého klanu, protože na tomto serveru už hrají. Pošleme
Jsem zpět. Musím si odskočit. Popojedeme dále. Pilot sheet. Profil pilota. Jo. No, ukážu potom. Ještě tu jednu věc. Profil pilota. Tady máte profil, kdy jste začali, jak jste umístění. Takhle. Jméno. Hráčské údaje. A klanové s údajem. Zde si můžete nastavit v editaci, jaké chcete jméno, datum narození, různé věci, můžete i obrázek si sem dát. Kdo vás viděl v profilu, jako váš profil pilota, studijní body a tak, k tomu se dostaneme. A kdo vám může napsat? My samozřejmě nic takového dělat nebudeme. Dále, ocenění. Zde jsou ocenění, které dostanete. My samozřejmě ty žádné nemáme, že teprve začínáme. Tady máte různé. Tady jsou různé. Třeba pet, když si koupíte peta, budete ho mít 2,5 minuty, 2500 minut aktivního nebo až pozbírá 500 bonusových boxíků. Úkoly, sběr a tak dále. Tady jsou různé akce. Jak sami vidíte. No to je tak všechno. Profil pilota sám osobně. Studijní body, tak. Studijní body. Abyste získali studijní body, musíte plnit brány. Brány typu Zeta. Za každou Zetu je 50 logistiků. Sami vidíte, kolik potřebujeme. Potřebujeme 30. To jsme rádi, kdybych dokončil Zetu, tak teď jako, kdybych udělal Zetu, tak bych měl jeden studijní bod, který bych tady potom přeměnil na jeden bod, který bych přidal tady na HP. Celkově můžete mít 50 studijních bodů a je jenom na vás, jak si to uděláte. Já dávám první štíty, myslím jeden robot, pak teda oprava, HPčko, robot, štíty, jedna na sklad, aby jsem zvětšil, a pak na rakety. Pak opět zase štíty, HP a tak dál. A bonus za přátelé. Jak vidíte, za každého přítele, kterého pozvete do hry, dostanete nějaký bonus. To znamená, když já pozvu 5 hráčů, kteří dosáhnou levelu 10, dostanu tento bonus. Dostanu design na Nonstrom, na loď Nonstrom a speciálně 900 místa ve skladě. Jeden měsíc prémia a 10 000 ich čtverky, teda zlaté munice. Čím víc samozřejmě hráčů, tady potřebujete 5 hráčů, tady potřebujete 10 a zde 25. Level 11, 25, level 12. Čím více hráčů, tím lepší pro vás. Tady ten bonus na tom, ten poslední bonus za 25 hráčů je výhodný v tom, že dostanete 1 měsíc premium, 2 lizr čtverky, havok, 200 energy, 10 klíčů, 10 000 RSB, munice, 200 impulzu a damage booster a damage štítový a cena chest booster na 10 hodin hraní. Tak, pojedeme dál. Obchod. V obchodě si můžete koupit různé lodě. Tady si můžete koupit hangár, který vidíte, že stojí 10 000 kreditů. Koupíme si jeden. Protože pak budeme dražit. Tak.
Tak, jsem opět zpět. Jdeme dál. Munice. Zde si můžete koupit munici. Teď je mimořádně, teď je vlastně akce, takže si můžete koupit Vince rakety, které vlastně dají hráčům, jakýmkoliv hráčům, nebo myslím, že i NPC, nepřátel. Pirátům dají různý vylet. Ohrostroj, extra rakety. Kreditové, Uridium. Když je akce na Mega Happy Hour, tak tady se objeví RSB, impulzy a různé bomby. Generátory. Klasické generátory za kredity, které jsou k ničemu. Tady ten generátor, který mám označený, stojí 50 000 kreditů a je dobrý. Je dobrý, protože vám zvýší rychlost o 7. A nebo si můžete koupit za 2000, který zvýší o 10 rychlost. Po případě si můžete tento generátor GSG3N 7900 vydražit v aukci do 2 milionů kreditů. Každá loď má samozřejmě jiný počet slotů, co se týče pohonu po generátoru. Extra dneska mimořádně akce na klíče. Víte, že menší. Extra rovná se CPU. Všechno možné, nemožné, které co tu máte, je možné vydražit v aukci. Za pár desítek tisíc kreditů, po případě pár milionů. Tohle se propetá, to se nedá vydražit. Tohle je modul na prodávání zdrojů, surovin, mimo základnu. Ten si můžete koupit, nebo ho dostanete. Myslím, za jeden úkol dostanete. Pet mechanizmy. Vidíte sami, můžete si koupit peta, dáte si jaké chcete menu, ale musíte mít 50 000 uridia. Jsou tu různé mechanizmy, které jsou dostupné od každého levelu. Level 1, ale doporučuji si peta udělat na level 8, a si můžete koupit level 3, který samozřejmě trošku dražší. Protokoly. Pet protokoly. S protokolem si můžete zvýšit sklad, samozřejmě level 8, level 3, kapacitu skladu, nepřátelé, boxy si můžete, bude vám brát více boxu, sníží se vám palivo a tak dále.
Tak, popojedeme dál. Aukce máme, Uridium máme, obchod máme, dáme skill up. Ve skill upu... A, tady to právě běží. Už to asi zaaktivovali sami, nevím jak. Stávalo se, že to nešlo, ale to nevadí. Tak, Prometium, Endurium a Terbium je tohle. Tohle je transportní modul, přes který můžete poslat suroviny na svou loď. To znamená, že můžete prodat za kredity. Storage je... No, dalo by se říct. Storage je vlastně skladový modul, s kterým máte více místa. Ano. Solární modul, ten vytváří energii. Basic modul, to je základový modul, čím více, musíte, má rada. Když začínáte, zvedete jak Prometium, Endurium a Terbium, ty tři složky, plus základový modul. Čím větší základový modul, tím více budete moct udělat, ale musíte mít samozřejmě kredity a suroviny. Promedit, který samozřejmě časem postavíme, nebo si postavíte sami. V upgradech, jak vidíte. Promedit vlastně vyrábí Prometium. Vyrábí se z Prometia. Vyrábí se z Prometia, Duranium se vytváří Endurium a Terbium a Promerium se vyrábí Promedit a Duranium. Xenomodu to je taky takový zásoba energie a Seprom na level 20 je dobrý, protože Seprom vám vlastně dává, dalo by se říct, 80% výhod na laseru, raket a štítu například. Jedeme dál. Galaktické brány. Jako každý pilot si můžete postavit svou vlastní bránu. Alfa, beta, gamma jsou tři základní brány. Delta, epsilon, z epsilon brány padá laser 4, zeta, havok, 50 studiňáků, 50, teda oprava, 50 logistiku a 25 klíčů. Kappa, buď vám padne Herkules, který dává 10% štítu, nebo vám padne laser 4, po případě booster na 5 hodin, na damage, anebo vám nepadne nic. Lambda, když dokončíte lambdu, dostanete titul boss všech bossů, myslím si. Kronos, z Kronos brány. Vám spadne Saturn, ale není podmínkou, že vám při první dokončené bráně padne design. Musíte sestavit všechny brány, jak vidíte, alfa 4x, beta 3x, gamma 1x, delta 1 a tak dál. Hades brána je skupinová brána, kde chodí maximálně tak 3-4 hráči, po případě 5. Z této brány padá laser 4. Kuiper brána. V Kuiper brána je trošku složitější, je to nová brána, kterou nám dali. Když byla akce úplně nová na tuto bránu, dostávali jste z této brány 200 000 uridia. To znamená, pokud jste vlastnili design, který jsem ukazoval například Aegisku elitku, elit a tak, tak jste dostali na svůj účet 200 000 uridia. Dostali jste jako navíc. No. A my se nyní podíváme do hry. Klikli jsme na start. Chvíličku počkáme. Jak vidíte, mám tu